Jde na snídaní. Tak to je takhle bouk. Je. Jutku, sír. Taky na tebe. Hele, Vítečku, vidíš to? Tamhle je předtím. Hele, rad! No, ale tam svítilo taky do očí slunce. No, večer. On tady může... Tady... Skřítkové? Tady. Hele, a bez tak tady to zůstalo od té doby, co to tady je, vidíš to? Tohle. Ten. Tady je od té doby, co tady řezali ty trámy. To bez tak on mi odpovídal. No. Příkop. Prosím tě, když vemeš mamku tačku tady po těch schodech, dojdeš k týhle bílý paní, tam je tabule. A tam, když se na ní podepíšeš, tak pak za tu odměnu, za tu, že jsi takhle šikovnej kluk a odvážnej a že jsi s nám tam podepsal, dostaneš takový razítko Leontýn, takový diplomeček. Platí? Co říkáš? Učím taťkovi křídu, dejte mu to až před tou tabuli, ať nám nekreslí pozdek hradu. Dobře, jo? Tak jo, děkuju. Já taky děkuju. Tak, a jdeme do hradu. Co je tam? Já nevím, jak se pojď podívat. Nebo chceš se podívat tamhle? Tak se pojď podívat tam. Tam byl mrakomor. Mrakomor? Jo, v Tipovce. Uvězněný mrakomor. Tady bych si chtěl popadnout. Pane, se tady se můžeš podepsat. Tady se to můžu popadnout, co myslím. No, tady se podepíš. Podepíš se. Tam byla ta díra. Tam byla ta díra. Napiš, Vítek. Nejde to. Nejde to. Dobrý. Krásný. Teď si budeš moc budovat pro odměnu. Hej, proběh nahoru, pojď. Nejde to. Nejde to. Tak se mi to dopnu. A nešlo to. To už jste se pouzla v pohádce. Víš, tady se dá vylíst.
Tam jo byl. Tam nahoře. Já jdu kopec se podívat tamhle. A dej mi tu. Tam je skvělý horopis. Podívej. Nahoře. A jo. Tak, opět jsou ty koule, Vítku. Já to unesu. To unesu. A mě se na to bylo, mě se bylo. Jo. Tam. Tady. Co? Tady je to tráhy, no. Ale my to dáme po cestíře. A ono to pak vypadá, že to je do kopce. Hodně do kopce. Ale otočím. Tady dole. Bože mačí. Bože to je ono. Tak jdeme. My jsme přišli zadu a teď jsme tady. V restauraci. V restauraci. A dáme si hamání. Jo, i pití. A... Hele, tak já se jdu podívat, co si dáme k jídlu. No, když ti to říkám, že si jdu vybrat jídlo. Tobě vemu řízek, jo? Jo? Hraje si čaj. Čaj ne, nějaký studený pití, nějakou kolu.